Ahoj, vítám vás u videa. Čaute, Aigo, ej. Ty nejsi na tým spiku? Ne, ne. Oh my god. Jsi. Oni mi tady vrtají, víš, abyste tam všechno slyšeli. Jo. Jeden palác. Django. Panel. Pěkně, ale. Palac.
Ležej. Info? Padla skvěl. Vamit. Nice. A ještě jeden možný byl underground, pozor. On byl tam, on okay. Tě mě zabil. Ten je čistý underground. Bečko, že? Jo. Oh. Pěkně ty. Kuraj. To nevěděl. Go be his bomb. Stěhla ta bomba. Yellow left. Konec. Check counter. Můžeš hovorit je posledné, stěhle Slováka, alebo Čech, který jsme. Dobře. Bacha, tam někde je. Go beat bomb.
Bčko, mám hauze, je to Bčko asi. Jasný. Já jdu přes farm. Jste dva. One health. Falac. Dead. Connector. Přibyl jsem. Pojď granát. Nice. Škoda, nevadí. Good job.
What the fuck? Don't buy, please. Thank. Okay. Kup hečko, mid hoď. Palas. Jungle window. Pick me. Short. Ty dál, klidně si dosadí. Máš čtvrtě.
Tebe. Pokud se vám hra líbila, můžete dát like, můžete sdílet a ahoj.